Hello everybody, vítejte u top desítky těch nejskvělejších heavy metalových desek vybraných pouze ze 3 let kulminující New Wave of British Heavy Metal, tedy z let 1980 až 1982. Nejprve trochu historie. Nová vlna britského heavy metalu začala na britských ostrovech kvasit v polovině 70. let a mezinárodní pozornosti dosáhla na počátku 80. let. Termín New Wave of British Heavy Metal se pro toto hnutí začal používat až od května 1979, kdy byl tento nový směr takto označený v britských hudebních novinách Sounds. Tato nová vlna britského heavy metalu se dělí na 3 etapy. První etapu tvořily roky 1975 až 1979, kdy se tato nová muzika pozvolna formovala. Ve druhé, zásadní etapě, tedy v letech 1980 až 1982, tato nová vlna kulminovala a dala o sobě vědět prostřednictvím celé řady debutujících LPček. A třetí etapu tvoří roky poté, tedy vše, co bylo vydáno po roce 1982, kdy nová vlna britského heavy metalu vstoupila do své třetí, komerčněji zaměřené fáze, kterou odstartovala v lednu 1983 vydaná a pro širší publikum i americká rádia patřičně učesaná deska Pyromania od kapely Def Leppard. Od toho momentu se totiž začaly do té doby syrově hrající kapely přizpůsobovat komerčnějším požadavkům gramofirem, se kterými uzavřely nahrávací smlouvy a jejich muzika se tak začala více přibližovat ke střednímu proudu. Ještě na chvíli se vraťme na samý počátek nové vlny britského heavy metalu. Tato New Wave of British Heavy Metal vznikla v polovině 70. let díky obrovskému počtu britských skupin, které hrávaly v klubech, hospodách a tanečních sálech pro své specifické publikum, tedy mladé, bílé, mužské, převážně dělnické fanoušky, kteří trpěli útrapami způsobenými rostoucí nezaměstnaností a v reakci na svou bezútěšnou realitu vytvořili komunitu oddělenou od většinové společnosti. Navzájem se podporovali a užívali si svoji oblíbenou hlasitou hudbu. Nově vznikající kapely čerpaly svoji inspirací z heavy metalu 70. let, který patřičně okořenili intenzitou punku, takže hrávali především rychlé a agresivní skladby. Společnými prvky fanoušků tohoto hnutí byly dlouhé vlasy a džíny, černá nebo bílá trička s logy kapel a přebalem desek a kožené bundy nebo džínové vesty zdobené nášivkami. Po vzoru Judas Priest se v 80. letech začaly na bundách objevovat kovové cvočky, pyramidy a jiné ozdoby. Většina kapel nové vlny britského heavy metalu měla stejný vzhled jako jejich fanoušci a produkovala svá vystoupení bez speciálních vizuálních efektů. K výjimkám patřila kapela Iron Maiden, která vytvořila postavu Eddieho, a také kapely Demon a Samson, které na svých show využívaly různé rekvizity, kostýmy a triky. V mé top desítce nejbáječnějších desek nové vlny britského heavy metalu bude vždy jen jedna deska od jednoho interpreta a taky si uděláme jasno v tom, jestli do této nové vlny patří nebo nepatří skupiny Judas Priest a Motorhead, kteří se od tohoto označení vždy distancovali. Jakmile nakreslím časovou osu debutových desek těchto dvou skupin, bude to všem naprosto jasné. Obě zmíněné kapely se do New Wave of British Heavy Metal nemohou započítávat, protože k žádné nové vlně prostě nepatří. Jejich debutová alba vyšla před rokem 1979 a v době, kdy se nově nastupující generace metalistů teprve snažila podepsat smlouvy s hudebními vydavatelstvími, už měly kapely Judas Priest a Motorhead v distribuci několik svých alb.
Judas Priest debutovali se svojí první deskou v roce 1974 a do konce roku 1979 už měli vydáno celkem 5 desek. Motorhead albově debutovali v roce 1977 a do konce roku 1979 už měli venku celkem 4 LPčka. A teď se mrkneme na druhý konec časové osy, tedy na rok 1983, na jehož počátku vydala kapela Def Leppard své třetí, patřičně vycizelované LPčko Pyromania. To bylo zaměřeno především na americký trh, kde se hluchému Leopardovi podařilo prorazit do rádií a vysílání hudební televize MTV. Ostatní kapely většinou tuto strategii následovaly, což předznamenalo postupný zánik New Wave of British Heavy Metal. V letech 1980 až 1982 vyšlo celkem 59 zajímavých alb nové vlny britského heavy metalu, ze kterých vyberu svých 10 nejoblíbenějších desek. Nejprve se krátce zastavím u skupin, které mým sítem těch nejbáječnějších desek neprošly. Nebudu od nich ukazovat všechna alba vydaná v tomto období, vždy jen symbolicky a podle abecedního pořadí vyberu jedno z nich. Do mé top desítky tedy neprošly kapely. Alcatraz, mám samozřejmě na mysli britskou skupinu a ne stejně pojmenovanou americkou kapelu, sformovanou v roce 1983. Dále pak skupiny Demon, Ethel the Frog, Feast, Gillen, Girl, Girl School, Grand Prix, The Handsome Beast, Hollow Ground, Mama's Boys, More, Pagan Altar, Prying Mantis, Raven, Saracen, Spider, Starfighter, Tank, Vardis, Venom, White Spirit a Witchfinder General. Prozradím vám, že jedna z těch před chvíli vyjmenovaných skupin vydala natolik zajímavé LPčko, že to album určitě stojí za povšimnutí, i když se v mé top desítce neumístilo. Představím vám jej jako bonus před vyhlášením prvního místa mých nejoblíbenějších fošen New Wave of British Heavy Metal. Tak a jdeme na první ukázku. Ta bude od v Londýně založené kapely Samson. Z jejich diskografie týkající se let 1980 až 1982 jsem vybral druhé album s názvem Head On, na kterém se poprvé představil Bruce Dickinson, který tenkrát vystupoval pod pseudonymem Bruce Bruce. Jeho zpěv se na této desce nepodobá jeho pozdějšímu majestátnímu stylu, který známe z LPček Iron Maiden. Je pevný a silný, ale nedosahuje takových výšek. Výraznější než jeho zpěv je na této desce báječná kytara Paula Samsona. Na tomto albu, na kterém je na obalu bubeník Thunderstick, živě vystupující v masce a v kleci, se mi nejvíce líbí skladby Vice Versa, Hard Times a Man Watcher. Místo 10. patří albu Head On od kapely Samson. Na 9. místo mého osobního žebříčku mých nejoblíbenějších a podle mne 10 nejlepších desek nové vlny britského heavy metalu nominuji druhé studiové album Spellbound od anglické skupiny Tigers of Pantheon. Hlavním důvodem, proč je LPčko Spellbound tak dobré, je ten, že jedním ze dvou kytaristů této pětice je John Sykes, známý ze skupiny Thin Lizzy, Whitesnake
a vlastního projektu Blue Murder. Mojí nejoblíbenější skladbou na této desce je píseň Tiger Bay, která má o něco tvrdší zvuk než zbytek alba. Na LPčku Spellbound je za mikrofonním stojanem, na rozdíl od nepříliš vydařené debutové divoké kočky Wildcat, zpěvák John Deverill. K dalším velmi solidním kouskům LPčka Spellbound patří Opener, Gangland a písně Hellbound a Take It. Na 9. pozici nejskvělejších desek New Wave of British Heavy Metal, nové vlny britského heavy metalu, stojí podle mého úsudku v roce 1981 vydaná studiová fošna Spellbound od kapely Tigers of Pantan. Na 8. příčce mých nejbáječnějších desek nové vlny britského heavy metalu z let 1980 až 1982 stojí sheffieldská kapela Def Leppard, která se ve svých počátcích řadila do stejné kategorie jako ostatní mnou oceňované kapely a jako jediná z nich dala později přednost mnohdy až kýčovitě na poplému roku. Tato podbízivá tendence se ostatně dá vysledovat již na debutové fošně této kapely On Through the Night. Nechápu, koho vůbec napadlo napsat a nahrát na tuto fošnu vlez do prdelnický song s názvem Hello America. Je přeci velmi pošetilé myslet si, že americké publikum se bude tetelit blahem, když někdo bude v refrénu stále opakovat Ahoj Ameriko. Je to stejně ubohé, jako by zpíval například Ahoj Česká republiko, Ahoj Velká Británie, anebo Ahoj Japonsko a myslel si, že mu právě tato slova pomůžou proniknout na tamní trh. Tato klávesami podmalovaná skladba je sacharinově přecukrovaná, chemicky pokroucená a nedůvěryhodná. Naštěstí tuhletu desku zachraňuje vynikající syrová skladba Wasted s parádním kytarovým riffem a solem. K další pecce patří nabušená ani ne 3minutová skladba It Could Be You, která má melodii i spád a vedle kytarového sola se mi na ní líbí i více hlasy. Zbytek desky je docela podprůměrný, nezajímavý. A tak může být hluchý leopard rád, že se mu s LPčkem On Through the Night dopřál výsluní na 8. pozici. Pomalu, ale jistě se vydáváme k vrcholu těch nejskvělejších desek nové vlny britského heavy metalu podle mého gusta. To znamená podle toho, jak se mi ta či ona deska líbí a jak často si značením i po mnoha letech mám chuť přehrávat. Na 7. pozici mé top desítky stojí čtveřice Witchfind se svým debutovým albem Give Them Hell z roku 1980. Produkce a namixování jednotlivých písní je syrová. Výsledný zvuk mohl být čitelnější, někomu však vyhovuje přesně takový záznam, který v něm umocní pocit undergroundu. Tito Angličané nejsou zdaleka tak zlí, jak se tváří. Jejich muzika je směsí doom metalu, progresivní muziky a hard rocku.
V jejich písních nechybí melodie. Typickým příkladem je skladba Pay Now, Love Later. Na své si přijdou také fanoušci kytarových riffů. A to buď v otevíráku celého alba Ready to Roll, titulní skladbě Give Them Hell, anebo fláku The Divine Victim o Johannese z Arku. Přiznávám, že s odstupem času tato deska zní poněkud vyčpěle. Je sice v mé top desítce, ale s opravdovou chutí si kompletně přehrávám pouze tři desky, které jsem nominoval na první až třetí příčku, z těch ostatních si spíše jen vyzobávám jednotlivé skladby. Jen si počkejte na to zlato, stříbro a bronz. Teď stojíme na místě sedmém, a to s albem Give Them Hell kapely Witchfind. Šesté místo mého vlastního žebříčku nejskvělejších desek nové vlny britského heavy metalu, vydaných v rozmezí let 1980 až 1982, patří birminghamské čtveřici Quartz. Tahle ta skupina je služebně nejstarší kapelou, která se oficiálně řadí do New Wave of British Heavy Metal. Své debutové LPčko totiž vydala již v roce 1977. Jejich nejlepší a mnou oceňované album Stand Up and Fight ale vyšlo až jako druhé v pořadí, a to v roce 1980. Jen málo alb totiž dokázalo zachytit zvuk žánru tak věrně, jako tato fošna Stand Up and Fight. Od samého počátku titulního otevíráku, který nás vybízí k tomu, abychom povstali a bojovali, tohle album definuje, jak bude vypadat heavy metal v průběhu celé dekády. Ke správnému základu patří hromový riff, podpořený stabilní a rozvážnou rytmickou sekcí, se zpěvákem, který občas křičí, jako by ho na nože brali. K mým vyvoleným peckám z této desky se řadí fláky Stand Up and Fight, Wildfire, Charlie Snow a konečně Stoking Up the Fires of Hell. Místo šesté těch nejlepších alb nové vlny britského heavy metalu okupuje kapela Quartz, a to s LPčkem Stand Up and Fight. Pro skvělé páté místo mé top desítky New Wave of British Heavy Metal si na křídlech světelné orlice dojela motorkářská metalová klasika Wheels of Steel od skupiny Saxon. Tato v pořadí již druhá fošna těchto Angličanů, vedených Biffem Byfordem, je díky punkrockovým vlivům doslova jako stvořená pro motorkáře. Rychlé závodní pecky jako Motorcycle Man, Freeway Mad a Machine Gun kombinují divoké kytarové riffy ve stylu motorové kebule s užvanými vokály, chytlavými melodickými akordy a žhavými kytarovými sóly. Vrcholem alba je titulní klasika Wheels of Steel se zabijáckým riffem doplněným pumpující basou a také báječná megašupa 747 s podtitulem Strangers in the Night, která vypráví příběh inspirovaný rokem 1965, kdy v New Yorku vypadl proud
a letadla nemohla přistávat na neosvětlené letiště. Tato středně rychlá pecka o dramatickém letu dvou letadel je naplněná melodickými kytarovými akordy, zvuky proletávajících letadel a klidným, koncentrovaným, přitom však energickým a odhodlaným zpěvem Biffa Byforda. LPčko Wheels of Steel právě patří k pilířům nové vlny britského heavy metalu společně s dalšími třemi základními kameny tohoto žánru položenými kapelami Iron Maiden, Diamond Head a Angel Witch. Místo páté patří kapele Saxon a LPčku Wheels of Steel. Na čtvrtém místě těch nejzajímavějších alb New Wave of British Heavy Metal stojí kapela Diamond Head. Tato anglická čtveřice svým albovým debutem Lightning to the Nations přímo ovlivnila tvorbu thrash metalu a Metallica, která to sama ústy svých členů mnohokrát potvrdila. To kapele Diamond Head, která zazářila především díky zpěvákovi Seanovi Harrisonovi a kytaristovi Brianovi Tetlerovi, samo o sobě zaručuje obrovský status. Na LPčku Lightning to the Nations najdeme jak prvky blues rocku a hard rocku, tak také pořádně nabroušený garážový rock. Originální verze tohoto alba jsou velmi raritní, mají bílý obal a některé z nich jsou podepsané všemi členy kapely. Tento debut byl totiž financován z vlastních zdrojů a vydán v prázdných bílých kartonových obalech, protože přítel mámy od Seana Harrise vlastnil továrnu na lepenky a mohli je získat velmi levně. To, že kapela pořád vyčkávala na podpis velmi lukrativní smlouvy s velkou společností a řešila obal desky i svoji propagaci velmi nešikovně, však nebylo příliš šťastným řešením. Kdo ví, kde by tato skupina byla, kdyby za sebou měla profesionální tým a podporu. Nejtvrdší skladbou je téměř 8-minutová kultovní klasika Am I Evil? K dalším peckám řadím písně Lightning to the Nations a Sweet and Innocence. Čtvrté místo patří albu Lightning to the Nations od kapely Diamond Head. A budeme stoupat na bednu a udělovat bronzovou medaili. Debutové LPčko The Nightcomers od skotské kapely Holocaust nebývá ve světě v rámci nové vlny britského heavy metalu hodnoceno podobně vysoko jako u mne. V naprosté většině se nedostane do top desítky těch nejbáječnějších desek tohoto bouřlivého vývoje heavy metalu. No a vidíte, u mne tato kapela založená v roce 1977 v Edinburghu boduje na třetím místě. Mně se prostě líbí, s jakou mladickou vervou se tato banda pustila do nahrávání. Mám zde fošný pocit, jako by někde v garáži nahrála parta mladých nadšených floutků, kteří u toho náramně vyšilují a vyblbují se. Je to čistá, nespoutaná energie. Některé skladby přímo strší elektrickými výboji vybuzených zesilovačů. Kapela Holocaust to umí pořádně rozpálit
ale sluší také občasné zpomalení se zatěžkanými riffy a la Black Sabbath. Konkrétně mám na mysli skladbu Maverock. Opravdu nechápu, proč nejsou tito skoťáci ve světě oceňováni daleko lépe. Jen si tu desku sežeňte. Až si do svých uší napálíte vypalovačky Death or Glory, Smoking Wolves a Pushing Around, anebo si vychutnáte středně rychlou poklonu heavy metalu, Heavy Metal Mania, tak mi jistě dáte za pravdu. Jen neodzívněte toto album po prvém poslechu. Věřím, že jeho kouzlu nakonec podlehnete. Je tady třetí místo a to patří kapele Holocaust a albu The Nightcomers. A jsme těsně pod vrcholem mé top desítky mých nejoblíbenějších deseti alb z roku 1980 až 1982, kdy na britských ostrovech kulminovala New Wave of British Heavy Metal. Na druhé stříbrné místo jsem umístil v Londýně sformované trio Angel Witch s jeho stejnojmenným debutem z roku 1980. Hudba této andělské čarodějnice popisuje temnotu a zkázu stejně tak věrně jako její obal, na kterém je malba biblické zkázy odehrávající se v samotném chřtánu pekla s názvem Padlí andělé vstupují do pandemonia, připisovaná anglickému malíři Johnu Martinovi. Deska je plná těžkých kytarových riffů, emotivních sol, ale také chytlavých refrénů a melodií. Všech 10 skladeb napsal zpěvák a kytarista Kevin Heyburn. Žádná z nich přitom nedosahuje délky 5 minut. Jeho zpěv je plný emocí a síly, občas doprovázený dramatickými doprovodnými vokály. LPčko je syrové, hutné a špinavé, jen tu a tam jakoby lehce pročištěné. Vedle zpěvu a kytarových riffů je velmi zřetelná linka basové kytary. K nejlepším skladbám tohoto milníku New Wave of British Heavy Metal řadím pecky Angel Witch, Sweet Danger, Confused. K tomu také řádně zatěžkané balady Free Man, Sources a tvrdé šupy Angel of Death a Atlantis. Na stříbrném druhém místě stojí LPčko Angel Witch, stvořené 3 počertech dobrými andělskými čarodějnicemi Angel Witch. Ještě než odhalím svoji nejoblíbenější desku nové vlny britského heavy metalu, tak vám nabídnu jeden zajímavý tip na LPčko z tohoto období, které se sice do mé top desítky nedostalo, ale přesto však stojí za pozornost. Tou deskou je eponymní debutové a až do roku 2022 jediné album kapely White Spirit. Tato skupina je mimo jiné známa především tím, že v ní na kytaru hrál legendární člen Železné Panny Yannick Gurz, který byl svého času také součástí kapely Gillen, založené zpěvákem Ianem Gillenem. Skladby na debutovém klávesami prostoupeném albu White Spirit jsou na rozdíl od naprosté většiny tvorby skupin New Wave of British Heavy Metal
odlišné především směsicí různých vlivů. Jedná se o album, které má bluesový nádech a od ostatních syrově znějících kapel nové vlny britského heavy metalu, vycházejících ze stylu Judas Priest a Motorhead, čerpá svoji inspiraci od Deep Purple. Některé kompozice znějí místy až progresivně. Po instrumentální stránce je to naprosto výtečná a dobře sejmutá deska, kterou bohužel sráží dolů její nejslabší článek, kterým je velmi špatný zpěvák Bruce Ruff. Však si tuhletu desku někde sežeňte a pak mi dejte dolů pod toto video vědět, jak se vám líbí. Tak tady je tip na jednu zajímavou fošnu nové vlny britského heavy metalu. Eponymní deska White Spirit stejnojmenné kapely. Tada, a jdeme si pro zlatou medaili. Moji nejoblíbenější deskou, která vznikla v letech 1980 až 1982, tedy v letech, kdy na britských ostrovech kulminovala nová vlna britského heavy metalu, je eponymní debutová fošna Iron Maiden z roku 1980. Tohle album, natočené s původním zpěvákem Paulem Dianem, představuje železnou panu jako syrovou, neotesanou bestii, která si jde tvrdě za svým a ještě zdaleka není součástí metalové mašinérie. Tohle syrové album sobě nezapře punkový nádech, jakkoliv tuto spřízněnost šéf kapely Steve Harris v pozdějších vyjádřeních popírá. Debutové LPčko Iron Maiden je kreativně rozmanité, od drsně syrových fláků Prowler a Charlotte the Harlot k progresivněji vystavěnému eposu Phantom of the Opera, proměnlivé lahůdce Remember Tomorrow anebo atmosférické kompozici Strange World. Všechny tyto hudební styly a nálady na této fošně, a to od drsného punkového chrčení nebo procítěného melodického zpěvu, až po vysoké falzety dokonale zvládá zpěvák Paul Diano. Jeho chraplavý, drsný hlas se skvěle hodí zejména k punkem načuchlým skladbám, které by jeho nástupce Bruce Dickinson zaspíval úplně jinak. Tohle jsou Iron Maiden ve své nejsyrovější a nejprimitivnější podobě. Na žádné jiné desce té doby se punk nepromísil s progresivním rokem tak dokonale jako na tomto stejnojmenném debutu Iron Maiden. Tak tohle to je místo první. Tak, a jsme na konci mé top desítky těch nejbáječnějších desek New Wave of British Heavy Metal, vybraných z let 1980 až 1982. Ještě si obrazově v rychlém sledu připomeneme, jaká želízka měly v ohni kulminující nové vlny britského heavy metalu jednotlivé oceněné skupiny. Ještě, že se mohl od každé kapely vybrat jen jediné album, jinak by se stalo, že by se v této top desítce neobjevilo všech 10 skupin, protože by jim jejich místo zabrala jiná,
zdařilejší LPčka od již oceněných skupin. Myslím si, že se sami dovtípíte, jaká alba a od kterých skupin by tímto způsobem zastínila a odstrčila svoji slabší konkurenci. Pokud se vám toto video líbilo, tak mi udělejte radost svým lajkem a pozbuďte mne tak k dalším podobným videím. Bylo by skvělé, kdybyste se, pokud jste to ještě neudělali, jednoduše zaregistrovali na YouTube a mohli mi tak napsat, jaké desky by do top desítky patřily podle vás. Tím pádem byste mohli nejen svá oblíbená videa olajkovat, ale hlavně byste v budoucnu nepřišli o nic zajímavého. Stačilo by vám jen zatrhnout políčko odběr tohoto kanálu a na každé nové video z mé produkce byste vždy byli aktuálně upozorněni. Mějte se báječně a udržujte skvělou rockovou a metalovou muziku Steel Life. Bye!